Já jsem od malička chtěla s vlasama dělat. Baví mě na tom oboru vlastně všechno, protože na všem je prostě něco. Andrejka je žákyní třetího ročníku, obor kadeřník, je velice šikovná. Není to její první soutěž, už kreativní soutěž zažila v Odrách. Andrejku baví všechno, je to super pozitivní člověk, baví jak dámské, tak pánské, úžasná. Výborně se s ní spolupracuje. Když nejsem na škole nebo na praxi, tak jsem nejradši s kamarádama nebo s rodinou třeba venku. No tak za 5 let bych se nejradši viděla někde v kadeřnictví nějakém.